Flope, podívej, jak mám velký zadek. Opravdu. Charlie! Co? Tamhle letí. Kač, kač, kač. Kač, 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 kač. Fuu! Kva, kva, kva. Schovávám se. Pojď mě najít. Kde je Bing? Bav, bav, bav! Bingu! Vybafl jsem na tebe. Ano, vybafl. Znovu, znovu! Pojď mě najít, Flope! Dobře. Bingu? O, kam se jen poděl? Tohle křoví se nějak chichotá. To jsi byl ty, Bingu. Vybafl jsem na tebe znovu. Schovávání ti jde skvěle. A tobě je zase hledání, Flope. Já mám hlad. No, co takhle sehnat nějaké ovoce na velký ovocný salát? Ano, pojďme k Padžetce do obchodu. Dobře. Ňam. Nemoc daleko, ať na tebe vidím. Tak pojď, Flope. Páni! Já to hned zkusím! Já taky! Myslím, pando, že my dva chobotí talent nemáme. Je to těžké, když nemáte chobot. Já mám taky talent! Dokážu tohle! Dívejte se! Páni! Pando! Já to zkusím! Já taky! Hýbejte rychleji nohama! Zkuste se točit dokola! Rychleji! Musíte se točit! Jak to, že ti to tak jde? Takhle rychle se točit dokola, pando! Mám prostě talent! Koukni, to je můj červený ručník. Moc pěkně voní. Čuchni si ho, Pity. Ó, nádhera. Ahoj, nejlepší tričko. Ahoj. Ahoj, pruhovaná ponožko. Ahoj, další pruhovaná ponožko. Ahoj. Ahoj, kousací kolíčky. Flope, nemůžeme s Hopitym pozdravit moje slipy? Hopity! Vrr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 
proč si je dal až tak moc nahoru, Flope? No, vítr je silnější až tam nahoře. A vítr fouká fouk na oblečení. Hele, Flope, já jsem vítr. Vrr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 
V pořádku, Bingu? Jo. Je to... Je, moje bota. Kde je ta druhá? 6 a Piccadilly. Mami! 5 a Piccadilly. Nemůžu jít domů bez svých třpetivých bot. To je 4 a Piccadilly. Oh, tak je schováme. Ano. A pak už se nikdy nebudeme muset loučit. Ano, nikdy žádné ahoj. Jú. 3 a Piccadilly, pořád počítám. 2 a Piccadilly. 1 a Piccadilly. 0. Kam jste schovali Suliny boty? Nejsou ve skřínce? Ne. Kdybych byla Sulina bota, byla bych v koši na špinavé prádlo. Sulo. Aha. A teď, kde je ta druhá? Binku, ne.
Neschoval jsi Sulinu třpitivou botu do záchodu, že ne? No tak, zvedni se. Pro pána. Bingu! Králíčku Bingu, znáš pravidla. Pokud to není čurání, papír nebo hovínko, nesmí to pod záchodové prkínko. To je ale moc hezký úsměv. Ahoj. Ahoj, balónku. On se mnou mluví. Opatrně, Bingu, mohl by prasknout. Puk. Ale balónku se to líbí. Bank, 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 bank. Opatrně, Bingu, nezapomeň, mohl by prasknout. Puk. Pink. Pink. Můžu to zkusit? Pink. S balonkem pink musíš. Pink. Jemně. Pink. Pink. Aha. Pink. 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 Oh. Flope, pozor. Opatrně, Pinku. Mohl by prasknout. Kde je můj balónek? Možná se mu nelíbí, že do něj kopeš. Balónku, vrať se! Už do tebe nebudu kopat. Ahoj, balónku. Flope, podívej, jak mám velký zadek. Opravdu. Oh, tohle se balónku nebude líbit. Líbí se mu to. Bingu! Jsi v pořádku, Bingu? Páni, to byla rána. Sulo, to jsem já. Já nejsem Sula, jsem Bílý královna, vidíš? Sulo! Pěkná hůlka, Bílý královna. Ahoj. To je moje třpitivá kouzelná hůlka. Proměním tě v žábu. Fuj! Kvák, kvák, kvák. A ty budeš strom, Bingu. Fuj! Proč? Protože mám kouzelnou hůlku a jsou na ní třpitky, vidíš? Takže ty jsi strom. Minula jsi! Až po tobě, amo. Děkuji, Flope. Třpitivá kouzla dokážu taky. Fu! Asi kachna. Nejsem kachna, Bingu. Ty kouzlit nemůžeš. Proč ne? No, protože nemáš kouzelnou hůlku jako já. Vidíš? Ne. Musí být třpitivá, aby kouzlila. Pusťte hudbu pro Bílou královnu. Víla zpívá a tančí dokola. Já jsem Bílý královna a ty jsi Bílý král. Ale jestli jsem Bílý král, potřebuju třpitivou kouzelnou hůlku. Prosím. Prosím je kouzelné slůvko. Můžeš si vzít křídla. A umějí kouzlit? Ne, hlupáčku. Nemají třpitky. S křídly můžeš létat. Já chci tu třpitivou hůlku. Ne. Prosím. Ne, je moje. Ale. Flope. Ano? Máme tu bramboru. Jmenuje se Nosák. Ahoj, Nosáku. Vypadá jako moc spokojená brambora. To je. My se o něj staráme. Pojďme mu to tu ukázat, Bingu. Jo, bude se ti tu líbit, Nosáku. Je to i skluzavka. Tady máš. Děkuji, Flope. Tak pojď, Nosáku. Je moc velký, Sulo. Mohl by vypadnout. Nosák potřebuje dětský kočárek. Ano. Tady, Bingu. Tak tady, Nosáku, to je tvůj kočárek. Tady jsou záchody. Potřebuješ čůrat, Nosáku? Ne, děkuji vám, ale už jsem čůrat byl, ale mám hlad. Tak si dáme svačinku. Tak pojď, Nosáku. Jo. Nosáku, seď rovně. Promiň.
Tady máš čaj, Bingu. A pro tebe mléko, nosáku. A co brambory jedí, Sulo? Brokolici a čokoládový dort. Děkuju, Sulo. Teď si chce hrát. Co si zahrajeme? Skluzavka? Je moc malý. Mohl by se bát, Bingu. Já tam pojdu s ním. Líbí se mu to. Teď já. Dobře. Pojď ke mně, nosáku. Líbí se mu to. Připraven. Už jsem si ty gumáky obul. Dom, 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 jsem obr. Dum, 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 dum. Já jsem obr. Tak už pojďte. Jdeme. Jo. Dum, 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 dum. Tak jo, vy malí obři, pojďme tudy. Flope, já nejsem malý, jsem obrovský obr s obrovskými gumáky. A já taky. A já dostanu ten malinkatý strom. Pozor, stromy, obr se blíží. Dum. A já dostanu tenhle ten malinký les. A pozor, dum, lese, dum, blíží dum, se dum, i druhý dum, obr. Dum, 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 dum. Zelený králíček znamená... Dí. Tak pojďte, obři, pokuste se nerozmáčknout žádná auta. Koukni na ty kaluže, Bingu. Spousta kaluží. Já jsem obr, já jsem obr. Sulo, koukni na tuhle. Pozor, dokonce i obři se můžou promočit, Bingu. Hele, Bingu. Já se v té kaluži vidím. Koukni. Já tě taky vidím. Pocákám tě. Cák, cák, cák. A teď je na řadě panda. Hurá! Spínkej, spínkej, děťátko. Zavři očka nakrátko. Andělci ti budou hrát, maminka. Jsi na řadě ty, Sulo. Ano. A potom já. Dengo, dengo, deng, gala, ding, ding, ding. A teď Sula, která vám... Já! Budu dělat akro... Jakže to je? Akrobaci. No jasně. Akrobaci. Skvělé. Výborně, Sulo. Dobrá práce. Děkuji.